Čau lidi, já jsem Verča a vítám vás u čtvrtého dílu seriálu Kostým co s tím. Dneska se konečně dostáváme k šití, začneme kličkováním, stehováním, vyzkoušíme ho a skončíme tím, že přišijeme knoflíky. Samotný proces šití je poměrně rozsáhlý, nebudu tady úplně do detailu popisovat všechny postupy, ale pokud byste měli zájem o samostatný detailní video, tak mi napište do komentářů a já udělám třeba nějaký cosplayový okýnko. Než začnu, chci vám představit stehovku, to je tato speciální nit, která se používá při přípravě před šitím a při samotném šití na takzvané kličkování a stehování. Je dělaná tak, aby se pohodlně odstraňovala, trhala, párala a tak. A je k dostání v galanteriích pod názvem stehovka. Začneme pláštěm. Vezmu si díly tak, jak jsem je vystřihla, tedy přední díly dvojmo a zadní díl přeložený. A tam, kde jsem vyznačila křídou obrys střihu, tak díly prokličkuju. Rozstřihnu. A mám vyznačený švový linie na obou dílech. Postup provedu pouze u dílu od pasu nahoru, kde je potřeba větší přesnost při sešívání. Začnu se špendlením záševků, prsních i zádových. Podle vyznačených linií se stehuju. Vytahám kličky. Podél stehování prošiju a nakonec vyndám stehování. Tady bych zmínila žehlení. Každý šev po sešití přežehlím, rozžehlím nebo sežehlím ke straně. Vypadá to celkem zbytečně a bez toho by to taky fungovalo, ale když takhle každý šev přežehlím, švy se krásně vyrovnají a kostým pak líp padne, protože ve švech nebude bachrlatý a navíc uvidíte, pokud šev nebude sešitý správně. Následně sešiju ramenní švy a boční švy po rozparek. Tady už šiju pouze sešpendlené, protože stehování není potřeba a rukávy zatím přišívat nebudu. Úplně ten samý postup aplikuju na počívce. Na vrchní díly pak přišiju lemy. Než začnu přišívat počívku, vyzkouším si vrchní díl sešitej, zda sedí a není potřeba ho někde upravit. Vypadá to, že všechno sedí jak má, takže teď se pustím do přišití počívky k vrchnímu dílu a v jednom sledu je přišiju. Ovšem, kromě průramků na rukávy, ty si necháme volný. V tuhle chvíli mám asi poslední možnost střih upravit, takže můžu ještě jednou vyzkoušet pro jistotu a pokud sedí, sestřihnu přebytečné přídavky na švy v šířce zhruba 1 cm a sestřihnu šikmo rohy, aby se nemuchlaly, až to budeme přetáčet na líc. Ve výstřihu a špičkách rozparku, to znamená tam, kde jde šev do oblouku, přídavky nastřihnu skoro až ke švům, kolmo, aby se při obrácení do líců netáhly. Když mám hotovo, v místě průramku otočím celý kostým do líců, vyhladím švy, vytáhnu rohy a přežehlím. Pro lepší přiléhavost obou vrstev můžu celý kostým podél okrajů ještě prošít. Podle velikosti průramku upravím šířku rukávu tak, aby oba obvody seděly. Rukávy sešiju a všiju je do průramku kostýmu. Nakonec na konce rukávu přišiju lemy. Teď už jen zbývá dodělat zapínání a kabát mám hotovej. Na zapínání jsem zvolila tyhle velké patentky. Jedno balení mě stalo 27 korun. Kabát jsem si na sebe oblíkla a přesně, aby mi seděl, jsem si vyznačila, kam ty patentky připnu. A jdeme na kápy. Než začnu stříhat díly z koženky, vystřihnu si je nejdřív z červený počívkový látky,
tu vyzkouším, upravím přesně tak, jak má tvar kápě být, aby odpovídal předloze, a následně můžu vystřihnout už na jistotu díly z koženky. Nesmím zapomenout, že díly počívkové látky jsou na okrajích trochu menší nebo kratší, takže k dílům z koženky pár centimetrů přidám. Nejdřív sešiju ramenní švy a následně přišiju kapucu. Oba díly pak v ruce přišiju k sobě, stačí na pár místech, nebudu prošívat po celém obvodu. Ke kápě patří taky závoj, takže jednoduše vystřihnu odpovídající velikost a přidělám zapínání. Už jsem byla na cestě pro látku na kalhoty, když jsem úplnou náhodou zašla do jednoho obchodu v obchoďáku a tam na mě vykoukly tyhle kalhoty. Tadá! Myslím, že barva, materiál i provedení sedí, ke kostýmu nesi naprosto dokonale, takže jsem je koupila a můžu si odškrtnout další část kostýmu. Kostým mám ušitý a příště se můžeme vrhnout na doplňky. Nezapomeňte čeknout můj Facebook, podívat se na cosplayová okénka, případně mi můžete v komentářích nechat tipy a návrhy, o čem by další okénko mělo být. Případně se můžete podívat na epic-tv.cz, kde souběžně vychází články o šití, cosplay a tak. Zatím čau!